Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Vítek, ať posloucháte náš živý stream anebo nás sledujete na kanále YouTube. Obří skládky, otravné třídění odpadu a globální hromadění emisí CO2. Kam by vážet odpad, abychom jim nebyli zahlceni? Turecko nebo Čína hladově polikali odpadní kontejnery z Evropy nebo Spojených států amerických, ale tomu je už také konec. Jak se naše planeta vypořádá s horou odpadků tak, abychom jimi nebyli zaplaveni? Všichni je produkujeme, ale všichni je nenávidíme. Recyklační technologie Ervo Eco, kterou vyvinuli čeští vědci, je v skutku revoluční. Dokáže totiž zpracovat téměř jakýkoliv odpad. Plast, papír, pneumatiky nebo i netříděný komunální odpad dokáže přístroj rozložit na základní suroviny, které je možné opět průmyslově zpracovat. Díky tomu je tato bezemisní technologie zisková a do budoucna by mohla pomoci vyřešit globální problém hromadění odpadů. Sedačku v automobilu, která nám dosloužila, přístroj rozseká, rozemele a rozloží na základní surovinu. Z tekuté směsi uhlovodíku se z ní vyrobí třeba podrážky na boty. Když se opotřebují, celý cyklus se opakuje stále dokola. Říká se tomu cirkulární ekonomika. Při výrobě plastů může dokonce nahradit i ropu. Ve světě je o recyklační technologie Ervo Eco stále větší zájem. Podívejme se podrobně, jak taková technologie funguje. Zatočíme jednou provždy s hromaděním odpadů na obřích skládkách. A já už u nás na Svobodném vysílači vítám generálního ředitele a majitele firmy Logeco Miroslava Šilhana. Pane řediteli, hezký večer. Krásný dobrý večer. A vedoucího vědeckého týmu Michala Halka. Pane Halko, dobrý večer. Dobrý večer. Abychom skutečně docenili jedinečnost této převratné recyklační technologie Ervo Eco, zkusme nejprve zhodnotit současný stav, který panuje na poli odpadu. Nejenom v České republice, ale i v mezinárodním kontextu. Víme, že česká vláda posunula do parlamentu návrh zákona o omezení dopadu některých plastových výrobků, jako jednorázové plastové nádobí nebo plastové kelímky na horké nápoje. Ten problém skutečně není bezedný, stejně tak jako bezedný nápoj v těch jednorázových kelímcích. Nám všem je tak nějak jasné, že skládky nejsou nafukovací. Například Halda v Železných horách na Pardubicku ukrývá přes 800 tisíc tun odpadu a plánuje se dokonce rozšiřovat. Je ještě vůbec kam odpad vyvážet u nás v Česku? Michal Halko? Bezesporu ano. Česká republika má, pokud se pamatuju, asi 80 tisíc kilometrů čtverečních, takže pokud na tom bude shoda u většiny obyvatel, tak můžeme celé území zavést odpadem. To asi není optimální řešení, přece jenom. Otázka optimality je tady samozřejmě jiná. Ten zákon, který vy jste zmínil, není ten nejdůležitější aktuálně platný zákon. Teďka všechny odpadáře zajímá zejména novela zákona o odpadech, která byla přijata těsně před koncem roku s účinností už od ledna letošního roku a která mimo jiné zakazuje skládkovat některé druhy odpadů s výhřevností vyšší než, což v jazyce pochopitelném znamená, že už se nesmí skládkovat ani plasty, ani papíry, ani dřevo. A teď se dostáváme do situace, že ty plasty se začínají hromadit na těch sběrných dvorech nebo v těch místech, kde probíhá dotřídění, nikoliv na skládkách. A nikdo neví, co s nimi, protože k tomu zákonu nejsou prováděcí předpisy. Jediné, co ten zákon umožňuje, je takto vytříděné a slisované plasty po dobu 3 let skladovat. Což se dostáváme k tomu, že naše republika je dostatečně velká na to, aby se sem všechny vešly. Miroslav Šilhán. Česká republika v rámci Evropské unie patří k velkým třídičům odpadu. Lidé tady u nás jako třídí odpad. Cirka 35% odpadu, které se tady nakumuluje, tak je mechanickou nějakou recyklací zpět vraceno do oběhu. Naše společnost a naše technologie dělá takzvanou surovinovou recyklaci a tato surovinová recyklace v České republice je pod 1%, asi 0,8
procenta se tímto způsobem vrací do oběhu. Mnoho měst začíná zřizovat moderní polopodzemní kontejnery na plast, papír nebo bioodpad, o kterém hovořil právě Michal Halko. Můžeme to třeba vidět na celkem 9 stanovištích města Prostějov. Ale nedávno prošla úprava zákona snižování DPH na zpracování komunálního odpadu. Pomůže i vám taková forma podpory recyklace ze strany vlády? Michal Halko? Nepomůže. V podstatě nás se to nedotkne žádným způsobem. A k druhé části otázky, samozřejmě podzemní kontejnery jsou hezčí než nadzemní žluté popelnice, ale z hlediska množství odpadu ani procentuálnosti jeho vytříděnosti nemají žádný význam. Miroslav Šilhán. Lidé si mnohdy neuvědomují, že mnohdy jejich domy stojí na skládkách, které jsou v podstatě zavezeny. Jo. To se tady dělalo a řada občanů, pokud by si dělala průzkum, tak zjistí, že jejich domy leží na skládkách, které jsou zavezeny. No. Jak je to se snižováním jednorázových obalů třeba na jídlo? Protože v Česku sice vzrostl podíl znovu použitelných obalů na jídlo, ale není to tak trochu pokrytecké v pohledu na životní prostředí? Protože čím méně bude těch jednorázových obalů, tím více vody spotřebujeme na opakované umývání těch znovu použitelných obalů. Tedy čím více ušetříme na jednorázových, tím více vody vlastně vyplýtváme na umývání těch znovu použitelných. Není to tak trochu pokrytecké? Michal Halko. Vy jste tu otázku příliš zjednodušil, protože tam je mnohem více faktorů, které je potřeba vzít v úvahu před tím, než dokážeme rozhodnout, jestli je lepší používat více jednorázových obalů nebo potraviny nebalit, tím snížit jejich mechanickou odolnost, zvýšit jejich náchylnost k poškození, rozšíření nějaké infekce, a v podstatě možná se dostat k tomu, že nakonec ty náklady budou vyšší než bez těch obalů. Miroslav Šilhán. Já vás zase, pane redaktor, naopak pochválím za otázku. Ono se na to musí koukat asi trošku v širším kontextu. Tam se nejedná o tom jenom, jak se to dělá a jestli je to ekonomicky výhodné, ale to, že se to vůbec dělá a způsobuje to, že vlastně vzděláváme lidi. Vzděláváme generace tak, aby to měli zažité v podstatě jako pod kůži, jestli mi rozumíte. Aby jsme k tomu přistupovali všichni trošku jinak. My se k tomu ještě potom dostaneme, samozřejmě k tomu tříděním odpadů a globalizovaným korporacím, které sice jedno říkají, ale druhé dělají. Nicméně na stole máme novou odpadovou legislativu, kterou bez nadsázky můžeme nazvat odpadkovou revolucí. A to je právě ten zákon, na který jste naráželi oba, odhlasovaný těsně před koncem minulého roku. Tyto zákony budou nutit obce výrazně zvýšit podíl recyklovaného odpadu ze současných 39% na 55% do roku 2025. Nebo se smířit s rychlým růstem poplatků za odvoz popelnic. Myslíte, že je to dobrá cesta vzhledem k vaší technologii, ve které se odpad vlastně třídit nebude muset tak úplně? Miroslav Šilhan. Ta cesta je bezesporu správná. Je mnoho hledisek, jak na tohle to koukat. Možná tu otázku rozšířím, jestli je lepší potom postupovat formou třídění toho odpadu, anebo se zaměřit právě na minimalizaci těch odpadků jako takových bez toho aspektu třídění. Protože to třídění v rámci technologie RVO-Eco, k tomu se potom dostaneme, nebude jaksi ten hlavní prvek. Michal Halko. Zase ta problematika je mnohem širší a takovou důležitější stránkou celého tohoto snažení je předcházení vzniku odpadů. Na to bychom se měli teda všichni zaměřit. Za druhé, tam, kde není možné předcházet vzniku odpadů, používat takové materiály, které jsou snáze recyklovatelné. Třeba tím způsobem, že vláda by podpořila obaly z některých materiálů a naopak z jiných materiálů by je nepodpořila, protože dneska prostě plasty jsou plasty a je jedno, jestli je to polyetylen nebo polyvinylchlorid, ale bohužel polyvinylchlorid z hlediska následného přepracování druhotného využití je mnohem škodlivější materiál než čistý polyetylen třeba. Co se týká otázky třídit nebo netřídit, bezesporu jednoznačně třídit, protože i tak geniální technologie, jako je ta naše,
řeší pouze organickou složku odpadů. Znamená, neřeší sklo, neřeší železo, respektive obecně kovy, neřeší inertní materiály, které se do odpadu dostávají. Takže ani naše technologie nedokáže vyřešit efektivně veškerý odpad, který vznikne. Ona si s ním poradí, ale jsou technologie, které si poradí s jinými druhy odpadu efektivněji než ta naše. A za třetí, naše technologie Ervo Eco je takový mezičlánek ve vývoji. Ona bude královat těm technologiím nejbližších 20 až 40 let, a mezi tím vzniknou specializované technologie, které budou schopné zcela dokonale zpracovat jednodruhové odpady, znamená třeba čistě vytříděné polypropylenové nebo polyetylenové věci. Dnes takové technologie neexistují, ale jsou ve vývoji. My víme, že v Německu v BASF se dodělává technologie na zpracování expandovaného polystyrénu. Víme, že jinde v Německu u kolegů v Bayern se vyrábí technologie na zpracování polyamidů, recyklování. Ty technologie tak za 5 až 10 let budou vyvinuté, ale mezi tím se musí bohužel vyvinout i technologie, které budou schopné ty materiály rozstřídit. Protože dneska sice máte na plastovém výrobku třeba označení, velké, jasně čitelné, ale v momentě, když se vám ten plastový výrobek rozlomí, tak už máte označení jenom na půlce výrobku a druhou půlku ten dělník vezme do ruky a prostě neví, co s ním. A tímto způsobem dochází k tomu, že ze žlutých popelnic zhruba 50% jejich obsahu se nedokáže zatřídit a končí na skládkách nebo ve spalovnách, anebo u nás. Čelíme tedy téměř neřešitelnému problému, kdy skládky nejsou nafukovací, je třeba je neustále rozšiřovat, protože lidstvo vyprodukuje na celé planetě každoročně zhruba 1,5 miliardy tun odpadků. Hrozí kontaminace podzemních vod díky rozkladu odpadu ve skládkách a samozřejmě díky chemikáliím jsme tlačení ke třídění odpadů. Navzdory tomu všemu ceny za svoz komunálního odpadu rok od roku stále rostou. To je současný stav na poli politiky odpadu. Čeští vědci se rozhodli s tímto zdánlivě neřešitelným problémem zatočit a výsledkem je technologie Ervo Eco. Co bylo tou prvotní myšlenkou, která stála u zrodu na počátku toho vašeho celého bádání? Miroslav Šilhán? Myšlenka historicky tady byla a pořád je. Je to nedostatek surovin. Prapůvodní myšlenka vznikla v severních Čechách, kde byly závody Hermann Göring Werke. A tyto závody byly určeny k tomu, aby vyráběly pohonné hmoty pro armádu. A tam je prapůvod vzniku myšlenky vyrábět z různých materiálů pohonné hmoty. A samozřejmě pak se různými cestami vyvíjely různé technologie zpracování odpadu. Každý šel svojí cestou. Dneska máme splynování odpadu, spalování odpadu, pyrolýzní zpracování odpadu a katalytickou depolymerizaci zpracování odpadu. Takže těch cest je porůznu, ale vždycky ten smysl byl nějakým způsobem zúžitkovat ten nepotřebný materiál. Nějakým způsobem účelně. Ten výzkum technologie Ervo Eco trval neuvěřitelných 8 let. S jakými komplikacemi jste se během toho výzkumu potýkali? Protože přece jenom každý druh odpadu sebou přináší svá jistá specifika, ať jde o plast, papír nebo bioodpad. A vychytat, vyladit nebo řekněme optimalizovat to všechno musel být skutečně problém. Museli jste rozlousnout nějaký skutku tvrdý oříšek během té celé doby, se kterým jste se potýkali. Michal Halko? Byla to nesmírně náročná a vyčerpávající práce a co horšího, ta práce nekončí, protože každý rok je vyvinuto zhruba 200 nových molekul polymerových a zhruba 20 z nich dospěje do stádia širšího využití a mají nějaké lepší vlastnosti, jsou odolnější proti teplu, odolnější vůči UV záření, stabilněji drží barvu, jsou pevnější, ohebnější, lépe kloužou, dokážou lépe těsnit. Prostě každá ta molekula je něčím lepší, ale aby se vylepšila, tak je do ní něco přidáno. A plus k tomu neustále se zvyšují různé bezpečnostní předpisy, požadavky, takže se tam přidávají zpomalovače hoření, zhášeče hoření. A výsledek je ten, že my neustále dostáváme nové a nové materiály, abychom vymysleli, jestli se s nimi dá něco vůbec dělat.
Teď mě napadlo, když třeba prodáte ten přístroj technologie Ervo Eco a za rok, za dva, za tři vlastně ten přístroj bude takzvaný outdated, to znamená, že bude zastaralý, není to tak? Michal Halko? On nebude zastaralý, protože 80% materiálu se už dlouhodobě nemění. Jo? Mnoho let už se používá polyester, polyetylenterevtalát, polyuretan, polystyren. A ty nové materiály, které se používají, ty se používají zejména tedy v automotive, při výrobě automobilů, což je ale nesmírně konzervativní oblast, kdy pokud dnes, řekněme, by vznikl nějaký nový úžasný materiál, tak počítejte, že za 15 let ho uvidíme v autech. No, takže toho, že za 2 roky by naše technologie byla těžce použitelná, se nebojíme. Navíc naše technologie je univerzální, to je její hlavní přednost. Ona umí zpracovávat komunální odpad, plasty, bioodpad, fitoodpad, kaly, v podstatě kuřecího hovínka, prasečího hovínka, cokoliv si vzpomenete. Dokonce i kůrovcové dřevo, mimochodem. Ano, dřevní štěpku. A dokonce i hnědé uhlí, které chceme zastavit těžbu. Takže ta technologie vždycky najde svoje využití a vždycky bude řešit ten největší problém, který existuje, což je nadbytečné množství těch materiálů. Řekněme, že technické možnosti vždycky bojují s legislativními požadavky. Můžeme se tu dát jeden krásný příklad. Polyetylenterevtalát, ze kterého se vyrábí PET-lahve, v loňském roce do materiálu vyrobeného z recyklovaného polyetylenterevtalátu se v Evropské unii stočilo přesně 0 litrů nápojů, protože se to nesmí. Znamená, jednou vyrobená PET-lahev se nepoužívá znovu na plnění, ale používá se třeba na výrobu flísových bun, zátěžových koberců nebo sedáků, sedaček do aut. Tady a se by to legislativně upravit tak, že by se ty PET-lahve daly používat znovu, ale zatím k tomu není nějak vůle ani motivace, jednoduše pořád vyrábět nové. Miroslav Šilhán. Já chci jenom doplnit to, že když to tady člověk teďkon poslouchá od kolegy a zamyslí se nad tím a nemusí přemýšlet na tom, co odpovídat, ale skutečně jako to pozorně poslouchá, tak je to až děsivé. Jako, Já jsem také se nad tím zamyslel. V podstatě ten vývoj nikdy nekončí a s uvedením technologie Ervo Eco v podstatě ten vývoj, 8letý vývoj, který tomu předcházel, tak pokračuje stále dál. Generální ředitel a majitel firmy Logeco Miroslav Šilhan a vedoucí vědeckého týmu Michal Halko jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, my si zahrajeme písničku a po ní se podíváme na to, jak taková technologie funguje. Co probíhá v rámci toho procesu třídění a rozkládání odpadu. Velmi zajímavé, vydržte s námi, hezký večer. Máme po písničce, vítám vás tu opět zpátky od mikrofonu Svobodného vysílače, vás zdraví Vítek a spolu se mnou jsou tu generální ředitel a majitel firmy Logeco Miroslav Šilhan a vedoucí vědeckého týmu Michal Halko. Na konci 8letého bádání stojí technologie Ervo Eco společnosti Logeco v čele s ředitelem Miroslavem Šilhanem. Jak si máme takový přístroj představit, kdybyste nám ho měli popsat, člověk si představí otvor, do kterého nasypeme jakýkoliv obsah pytle z odpadky a ten přístroj ty látky rozloží na základní suroviny, základní stavební kostky, prvky, ale ten princip technologie Ervo Eco na zpracování odpadu stojí na 4 po sobě následujících nebo po sobě jdoucích krocích. Jak to tedy funguje, Michal Halko? Popsal jste to úplně přesně. Znamená, v skutku na začátku jest otvor, nicméně ten materiál do toho otvoru se sype už nadrcený. A v případě, že je to nějakým způsobem účelné, tak předtím, než ho tam nasypeme, tak z něho oddělíme třeba kov a sklo. Není to podmínkou, ale je poměrně jednoduché technicky to udělat. Potom postupujeme tak, že nejprve oddělíme a neutralizujeme některé nebezpečné látky, třeba chlor, nebo síru, nebo brom, které se objeví ve formě nějakých sloučenin. My ten materiál postupně rozpouštíme, přesuneme do další reakční nádoby, kde ho vystavíme, řekněme, teplotě, při které vazby mezi molekulami nebo uvnitř molekul se začnou narušovat. Abychom snížili potřebnou teplotu, používáme speciální katalyzátory, díky kterým ta reakce probíhá navíc ještě rychleji. Ten materiál se rozloží právě na ty základní stavební kameny a postoupí do dalšího reaktoru, kde zase z těchto kamenů se skládají jiné nové látky.
My si můžeme nastavit, jaké látky chceme, aby tam vzniknuly. A odsud ten materiál přechází už normálně do nádrže, kde se zase ochladí, skondenzuje a dá se odvést rovnou do chemické továrny, která z něj umí vyrobit buď znovu plasty typu polyetylen, polypropylen, polystyren, nebo syntetický kaučuk, nebo biopaliva druhé generace, nebo barvy, laky, ředidla, nebo některé farmakologické přísady, prostě cokoliv, co se běžně vyrábí z ropy nebo ze zemního plynu. A smyslem té naší práce je to, že nahrazujeme ty fosilní zdroje, ropu, zemní plyn, případně uhlí, materiálem, který vytěžíme z odpadů, který vracíme zpátky do života a můžeme to s jednou molekulou udělat, kolikrát budeme chtít, do nekonečna. Ano, k tomu se dostaneme, to je takzvaná cirkulární ekonomika. Ty přístroje tedy jaksi zneutralizují škodlivé látky, rozloží je pomocí takzvané katalytické depolymerizace, čili štěpení, a naopak vytěží veškeré užitečné organické součásti. Mohli bychom to nějak přiblížit, aby to pochopil běžný laik, co se s tím materiálem děje, kdybychom si to měli popsat na příkladě nějakého konkrétního odpadu, nějaké konkrétní suroviny, třeba pneumatiky, dejme tomu. Michal Halko? V podstatě nic složitého. Reaguje s chemikáliemi, s katalyzátory a postupně se nahřívá. A případně míchá, pokud je to nějaký složitější materiál. Je pravdou, že my to mícháme, ale velice pomalu a velice opatrně. Člověk by se zeptal, nemůže to třeba pouchnout? No, u pneumatik takové riziko nehrozí, protože tam vzniká zcela minimální množství vodíků a nevznikají žádné jiné potenciálně výbušné látky. Ale pokud se vrátíme ke žluté popelnici, objemově 50% obsahu žluté popelnice jsou PET lahve. Při jejich zpracování za A vzniká relativně vyšší množství vodíku, který by mohl bouchnout, za B polyetylen tereftalát se nám rozloží, uvolní se kyselina tereftalová a tam je problém ten, že za ona neexistuje v tekuté fázi. Znamená, ona je buď tuhá, nebo je plynná. A pokud by byla technologie špatně nastavená, tak ona by nám mohla někde v trubkách zatuhnout a za určitých podmínek poměrně snadno se změnit s kyselinu pikrovou. A kyselinu pikrovou známe všichni ze školy jako bouchací kuličky. Jo? Takže ano, je to chemická výroba a když tam někdo udá něco špatně, tak se může stát, že to špatně skončí. Miroslav Šilhán. A já už se, pane redaktore, tady koukám do tabulky, jestli právě teď nespracováváme za poslední měsíc zpátky nic z toho, co by hrozilo výbuchem, a nespracováváme. Tam byl asi potom byl problém v rámci reklamace, že? Ano. Kdo by reklamoval, nebo co by reklamoval? A zda si za to může uživatel sám a nedržel se nějakých pokynů. Je vlastně v rámci té automatizace, k tomu se potom ještě dostaneme, nějaký základní návod, jakým způsobem ten odpad do toho přístroje dávat tak, aby opravdu tam nevznikaly podobná rizika možných výbuchů. Michal Halko? Ano. Návod použití je poměrně jednoduchý. V současné době má asi 380 stran a my jsme pevně přesvědčeni, že každý člen obsluhy si ho pečlivě nastuduje. Navíc každý člen obsluhy je proškolen a přezkoušen. A kromě toho v té lince je celá řada detektorů a čidel, které včas upozorní obsluhu na případný vznik nadměrného množství vodíku, metanu nebo čehokoliv jiného, případně i na únik kapalin, kdyby nastal, co by mohlo způsobit problémy. Miroslav Šilhán. Já to jenom trošku zlehčím, ono to nenastává a pokud, tak jsme na to připravení, to znamená, za prvý je připraveno, co se má dít, je proškolená obsluha a skutečně jako za celou dobu, co to děláme, tak nic takového nedostalo, tak jenom abychom to nepřetočili. Ano, nikam. Abychom nevystrašili třeba případné zájemce o tuto technologii, ty alarmové prvky jsou tam velmi rozšířené. Zmínili jsme tu tady proces katalytické depolymerizace, čili štěpení, což urychlí rozklad těch materiálů přidáním katalyzátorů a reagentů. Může se přidat i teplo, nebo se ten odpad opatrně pomalu míchá. Jak dlouho trvá v průměru takové rozložení odpadu? Za den, průměru za den. 6 hodin. To znamená, jaký je ten objem toho odpadu, který bude zpracovaný za těch 6 hodin? 15 tun? Michal Halko? Ten proces je kontinuální. Materiál se průběžně přidává, průběžně odchází. U komunálního odpadu hovoříme o 15 až 17 tunách za den.
Ale jedna konkrétní molekula stráví uvnitř toho zařízení od vstupu až do východu zhruba 5 až 7 hodin, řekněme, podle toho, jak složitý materiál to je. Jde o jednu mašinu, jeden přístroj, nebo sestavu strojů, ze kterých provádí každý jinou funkci toho procesu rozkladu, nebo je to vlastně jednotná mašina, která v sobě obsahuje potom ty jednotlivé nádrže? Michal Halko? Ano, je to soubor zařízení, zabírajících plochu zhruba 400 metrů čtverečných, s tím, že přímo o tu depolymerizaci se starají dvě reakční nádoby, třetí reakční nádoba se stará potom o tu následnou zpětnou syntézu. K tomu jsou tam zvlášť, řekněme, nádrže jako na různé kapaliny, na plyn, záložní nádrže, havarijní nádrže, k tomu všemu ještě čerpadla, ventily, všude se kontroluje, jestli něco neutíká. Takže je to takový moc hezký soubor zařízení, který by každý se měl na něj přijet podívat. Vy jste hovořil o 400 metrech čtverečních zhruba ploše, kterou tento přístroj zabírá. Jenom pro představu posluchačů, délka toho přístroje je 12 metrů, šířka 7 metrů a výška 11 metrů, čili poměrně malé, vejde se všude. Jaký objem odpadu dokáže jeden takový přístroj zpracovat za den, jsme si řekli, v rámci nějakých základních propočtů je to 15 až 17 tun denně, což zhruba odpovídá objemu, jaký vyprodukuje zhruba 10 000 domácností. Je potřeba dávat do toho přístroje tříděný odpad nebo jakýkoliv směsný odpad smíchaný dohromady, ty přístroje poznají, jak s tím naložit. Pokud se stane, že tam třeba bude obsahovat sklo a případně kov, tak ten přístroj si to sám oddělí. Michal Halko? Tak vezmu to odzadu. Ano, neorganické materiály, inertní materiály se oddělí a nespracovávají se. Zařízení Ervo Eco je schopno samo detekovat, jaký materiál zpracovává a podle něj upravit provozní režim i dávkování katalyzátorů a reagentů. Obsluha v podstatě pouze dohlíží, ale sama aktivně neřídí ten výrobní proces. Jedná se o automatizovaný proces. Takže lidově řečeno, můžeme do toho naházet opravdu cokoliv od netříděných plastů, zbytků potravin, přes zdravotní odpad, pleny, domácí spotřebiče, po staré oblečení, koberce, pneumatiky. Ty přístroje Ervo Eco si dokáží poradit třeba i s kalič, stíren odpadních vod, ropnými lagunami nebo odpadním dřevem, dřevní štěpkou. Prostě ta technologie Ervo Eco opravdu zpracuje téměř cokoliv, výjima tedy skla a kovů, jak jsme si řekli. Je náročná třeba údržba čištění toho stroje, přece jenom nakládání s odpadem je velmi špinavá záležitost. Neměli bychom se obávat, že ty přístroje se často zanesou ucpou něčím, kromě tady toho výbuchu, ten už řešit nebudeme, ale v rámci té samotné údržby těch strojů. Michal Halko? Tak na zařízení je prováděna denní údržba, měsíční údržba, roční odstávka spojená s údržbou a s revizemi. Toho, že bys to zařízení zašpinilo, se asi bát nemusíme. Toho, že by se tam něco ucpalo, se také bát nemusíme. A i kdyby se to stalo, opět jsou tam tlakové pojistky, jsou tam pojistky na veškerých elektrických pohonech, které zareagují na případný odpor. A v případě, že nedokáží sami vyřešit tu situaci, tak zařízení bezpečně odstaví. Jaká je životnost toho přístroje? Samozřejmě to záleží na zpracovaném materiálu, ale v průměru jaká je životnost? Řekněme, že životnost toho stroje jako taková je kolem 20 let. Nicméně ty reakční nádoby, ve kterých probíhají ty základní chemické reakce, nějakým způsobem svou masou vstupují do těch reakcí a u nich je životnost kalkulovaná na 8 až 10 let. Po této době se ty nádoby musí vyměnit. Unikátem té recyklační technologie Ervo Eco je to, že nejenom, že je zisková, lze ji bez obtíží zavést do průmyslové výroby, ale také, že je bezemisní. Je tohle další velké plus, které oceňují zejména zahraniční partneři? Michal Halko? Správná formulace je, že je bez škodlivých emisí. My do těch reakcí musíme přidávat teplo. To teplo získáváme spalováním na hořácích nějakého energetického média. Pokud se jedná o zcela čistou verzi, tak spalujeme propan z externí nádrže. To znamená, potom do vzduchu odchází pouze kysličník uhličitý a vodní pára.
Znamená, nějaké emise tam vznikají, ale ty vznikají, i když člověk dýchá. A nejsou to škodlivé emise. Člověk vydechuje mnohem škodlivější věci než ta naše jednotka. Abychom si to dokázali představit, přístroje technologie Ervo Eco rozloží odpad na základní suroviny, základní stavební kostky. V podstatě je jedno, co do toho přístroje vložíme, na konci vždycky vznikne stejná směs a tato směs uhlovodíku ve formě tekutiny nebo uhlík ve formě prášku vznikne potom tedy na konci toho procesu zpracování, jaký lze dále využít například v chemickém, petrochemickém nebo farmakologickém průmyslu. Jaké jsou ty varianty dalšího využití, a teď už narážíme právě na tu cirkulární ekonomiku, abychom ji více rozvedli. Michal Halko. Variant využití jsou tisíce. V podstatě ten materiál je schopen, ta tekutá frakce je schopná nahradit ropu. Znamená, cokoliv se vyrábí z ropy, je možné vyrobit i z tohoto materiálu. To znamená, vezměme si třeba například sračku od auta, kterou po nějaké době přineseme, doslouží nám, tak vaše přístroje ji znovu rozsekají, rozemelou, zpracují znovu podruhé na tekutinu uhlovodíku a je připravená znovu k výrobě, třeba teď z ní budou, já nevím, boty, nebo nějaký domácí spotřebič, mixer nebo toustovač a tak dále. Prostě tímto způsobem se dostane znovu do oběhu ten materiál z té sračky, je to tak? Třeba. A nebo ve formě řasenky, nebo laku na nechty, nebo polyesterového vlákna, ze kterého se vyrobí oblečení, v podstatě v jakékoliv formě. A poté, když to doslouží, tak to zase proženeme tou naší linkou a zase z toho můžeme vyrobit třeba pneumatiku pro změnu. No a potom z toho můžeme zase vyrobit třeba koberec a tak, co budeme chtít. Takže ta recyklace se může opakovat do nekonečna, pak z toho mohou vzniknout třeba truhlíky, okenní rámy, příbory. Po nějaké době ten výrobek přestane sloužit, tak se zase znova recykluje do prášku nebo do tekutiny a vyrobí se z něj zase něco jiného. V podstatě cirkulární ekonomika, jakýsi nekonečný koloběh, vracení výrobků zpět do života, zpět do oběhu, abychom si to představili i z pozice tedy laika. Dostáváme se k majstrštyku variant využití, protože výslednou směs tekutého uhlovodíku lze použít místo klasických fosilních zdrojů, jak jste zmínil, čili ropy nebo zemního plynu k výrobě plastů. Když se vyrábí plast, tak je k tomu potřeba surová ropa a jedna tuna té tekuté směsi uhlovodíku C20, tedy může nahradit až 3 tuny surové ropy. Je to v podstatě další možnost variace využití? Michal Halko? Je to zase takové hodně zjednodušené. Bylo by třeba k tomu namalovat hodně chemických vzorců, ale dokážeme nastavit tu naši linku tak, že vyrábí tu tekutou kapalinu nebo tu tekutou frakci s vysokým, velmi vysokým obsahem aromatických uhlovodíků, které jsou následně použity pro výrobu třeba polystyrénu nebo jiných plastů. Takže ano, dokážeme při výrobě plastů může jedna tuna našeho materiálu nahradit až 3 tuny surové ropy. Miroslav Šilhán. Pro posluchače takovou zajímavost, že v podstatě při mechanické recyklaci například plastů vy máte možnost toho, jak říkal kolega, vyrábět flísové bundy, dělat z toho zátěžové koberce a dále použitelný materiál. Ale pokud znova ten koberec znehodnotíte, v podstatě stává se znovu odpadem, tak ta možnost využití už není jako do nekonečna. Máte nějaký tři cykly, kdy tohleto můžete udělat. Poprvé z toho uděláte flísovou bundu, po druhý už z toho neuděláte tu flísovou bundu. Uděláte z toho třeba ten zátěžový koberec a po třetí už tyhle ty materiály v podstatě nejdou dohromady, laicky řečeno. Pak se nedá tenhle ten odpad vrátit zpátky jako pro další využití. Potom to jde do vody, potom to jde do půdy, potom se to zužitkovává v podstatě jenom spálení. Rozumím, takže to není úplně tak perpetuum mobile, ale jsou to určité omezené cykly, přičemž při tom dalším cyklu dochází k neskvalitnění nebo k horší kvalitě. Já tady mluvím o těch jiných technologiích, to znamená mechanické recyklaci. Když to jako v Ervo Eco my ten materiál vrátíme na tu původní surovinu, a my to můžeme skutečně opakovat do nekonečna. To znamená, kdybychom z toho vyrobili předačku, vy jste říkal,
tak můžeme každý týden tu sedačku znova rozemlít a teoreticky ji z toho znova vyrobit. Když ji pomelete a uděláte z toho třeba tu flísku, zase laicky řečeno, tak to uděláte jednou, po druhé z toho uděláte koberec a po třetí v podstatě už není využití. Už se to nedá znovu použít. Takže to je taky velký rozdíl mezi tou naší technologií oproti mechanickému zpracování třeba. My jsme si pověděli, že místo ropy se do výroby plastu použije tekutá směs uhlovodíku v rámci technologie RvoEco, čímž se ta ropa výrazně ušetří. Ale není to tak, abychom si to nepředstavovali, třeba, že je možné tu tekutou směs uhlovodíku nalít do palivové nádrže našeho auta místo nafty, to je nesmysl. Michal Halko? Tak do palivové nádrže vašeho auta nemůžete nalít ani ropu. Tak, zpracovanou ropu. Zjednodušíme a ropa samozřejmě také směs tekutých uhlovodíků. Ano. Nicméně z této technologie RvoEco je možné oddělit přebytečný vodík také, ten uskladnit ve speciální nádrži a potom ho prodávat třeba do čerpaček pro automobily na palivové články. Čili je možné tu surovinu vodíku technologie RvoEco použít i jako palivo, že? Michal Halko? Ano, ale řekněme si to otevřeně, osobní auta na vodík prostě nikdy nebudou. Aspoň ne za našich životů. No, už je, mám jo. Pocit. Teoreticky by mohly být auta, jak byste říkal, s palivovými články. Znamená ne spalovat vodík ve spalovacím motoru, jak se původně snažil některé automobilky, ale vyrobit elektřinu pomocí vodíku. Ale i tak to vždy bude doména nákladních automobilů, městské dopravy, klidně i vlaků. Ale můj názor je ten, že prostě osobní automobily na vodík nikdy nebudou. Není to hit, který by se stával většinovým, jako třeba elektromobily anebo automobily na plyn, tak ten vodík určitě nebude dominovat. Bavíme se o tekuté směsi uhlovodíku, ze které se dá vyrobit sedačka do auta, boty nebo petláhve, ale co ta druhá výsledná surovina, kterou je uhlík? Co je možné vyrobit z ní? Miroslav Šilhán? Všeobecné využití uhlíku... Těch variant opět je mnoho. Můžete z toho udělat aktivní uhlí, který potom znáte z klimatizací, znáte to, jako vojáci to hodně používají v plynových maskách. On zachytává bakterie, jo? Máme roušky, tak to je aktivní uhlí. Ale musíte ho aktivovat. Z našeho zařízení aktivní uhlík nevychází, ale můžeme ho upravit. Na tohleto. Ten náš materiál, který z toho vychází, my můžeme jednak využít ve stavebnictví, uhlík váže vodu, ideální materiál. Můžeme ho využívat, v některých zemích to i děláme, v podstatě zaoráváte biouhel do země, čímž ten květinový bal získává přísun vody a zvyšuje se plodivost. Máme na to i některé studie. Amerika dneska dotuje zaorávání biouhlu do půdy. Jsou to nové věci, v podstatě pracovat s tímhle materiálem. Další využití třeba z komunálního odpadu, ten uhlík, který nám z toho vypadává, má velmi vysokou výhřevnost, ta se pohybuje, v podstatě je změřeno nějakých 21,7 megajoulů, což odpovídá kvalitě černého uhlí, tak zase pokud vezmu příklad v Africe, z toho děláme brikety, které v podstatě slouží na otop, no, s vysokou výhřevností. To použití je celá řada, takže každý trh má své použití, vždycky ta nejvýhodnější varianta pro ten daný region. Můžete, já nevím, na příkladu třeba pokud budeme příklad zpracování kalů, tak můžeme využít ten uhlík, tu pevnou frakci na to, aby jsme zahustili ty kaly před tím, než je vysušíme. No, variant je spousta. Těch variant je opravdu spousta. My se tu bavíme o dvou základních surovinách, tekutá směs uhlovodíku a práškový uhlík. Co třeba třetí plynná fáze s vysokým obsahem vodíku? Dalo by se toho využít jako náhrady zemního plynu třeba na vytápění? Protože ta plynná fáze z technologie RvoEco má 1,6x vyšší výhřevnost a také nižší emise spalin než zemní plyn, než ten samotný zemní plyn. Takže vytápět s tím znamená poměrně citelně nižší spotřebu. Je to možné využít tímto způsobem? Michal Halko? Teoreticky možné to je. Prakticky toho plynu vzniká velmi malé množství a my ho dokážeme lépe využít při
syntéze těch některých molekul, pokud bychom se soustředili na některé specifické molekuly, které bychom chtěli vyrábět. Jo? Takže je ho tak malinko, že přimíchávat ho do zemního plynu nemá smysl. Je lepší ho zase využít jako chemickou surovinu. Rozumím. Generální ředitel a majitel firmy Logeco Miroslav Šilhan a vedoucí vědeckého týmu Michal Halko jsou stále hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My si zahrajeme písničku a potom vstoupíme do poslední kratší části našeho dnešního rozhovoru. Hezký večer, příjemný poslech. Od mikrofonu vás zdraví Vítek na Svobodném vysílači. Máme po písničce, vítáme vás tu opět zpátky. Našimi hosty zůstávají stále generální ředitel a majitel firmy Logeco Miroslav Šilhan a vedoucí vědeckého týmu Michal Halko. Jak je možné, že nikdo zatím podobný unikát nevyrobil, když se zpracováním odpadu zabývají velké vědecké výzkumy, kapacity mozky na celém světě? Proč myslíte, že zrovna vy jste byli těmi prvními? Není to proto, že jste uvažovali skutečně ekologicky, nikoli ekonomicky, čili ne pouze jak mít z toho zisk, v první řadě co největší zisk, což je také samozřejmě důležité, účty platíme všichni. Ale ty peníze nebyly tím hlavním hnacím motorem, který u této recyklační technologie stál u vás. Vy jste kráčeli v podstatě směrem přesně opačným, je to tak, Miroslav Šilhan? Já se vám v podstatě můžu vyjádřit k tomu, co je vizí společnosti. Samozřejmě finanční prostředky pro nás určitě bezesporu znamenají rozvoj. Cílem společnosti je unikátní technologii Ervo Eco dostat do světa, dostat to do České republiky z jednoho prostého důvodu. Máme něco unikátního, máme náskok nad ostatními konkurencí, ostatními výrobci a ty finanční prostředky nám pomáhají v podstatě jít do regionů, které nejsou nebo jsou velice těžko financovatelné, ale který ten problém mají. A pokud se koukáme po Evropě, odpady jsou tady řešené, jako jo, dá se s tím žít. My se tady zabýváme, jak ten odpad zpracovávat, ale v podstatě jako na ulicích se neválejí hromady odpadu. Když pojedete o pár tisíc kilometrů dál, tak na ulicích se ten odpad válí, nikoho to nezajímá a v podstatě ty lidé si neuvědomují, co to pro ně v budoucích letech jako bude znamenat. Ale pokud to tam je, tak ta země je většinou chudá, nebo nedá se obchodně pojistit a je relativně riziko v této zemi podnikat nebo dávat nějakou technologii. Takže bezesporu pro to, abychom do takovýchhle zemí šli a je to skutečně náš cíl a změnili aspoň trošku ten svět, tak nám ty finanční prostředky jako prostě tomuhle napomáhají. Jinak jako naše společnost má, já nevím, 3-4 vize, kam se posunou tento rok. Jsou to fantastické projekty, které se právě teď zpracovávají a které, myslím, překvapí nejen tady posluchače v České republice, ale které skutečně budou svojí unikátností tak významné, že dokážeme oslovit celý svět. Jsou to projekty ale spojené s naší technologií. Možná jsem neodpověděl úplně na vaši otázku, ale spojení investičních prostředků, finančních prostředků, unikátní technologie, která vznikla v České republice a to, kam směřujeme. To znamená samozřejmě, že finance jsou důležité pro to, aby jsme tenhle ten kolotoč jako ustáli. Kolotoč myslím ve smyslu jako obchodním, ale bezesporu nás posouvají dál směrem dělat něco pro komunity, kde to není třeba zrovna profitově zajímavé. To je právě ta záležitost, kterou jsem načrtl v rámci té mé otázky, když jsem jí pokládal, že u vás v podstatě převládaly ty vize a potom ty ekonomické záležitosti jdou ruku v ruce s tím samozřejmě, ale nebyly to ty primární cíle, pro které jste vlastně začali tu technologii vyvíjet. A když jste načrtl ty čtyři projekty tento rok, které vznikají, můžete aspoň naťuknout, jaké projekty to jsou, anebo nechcete s tím zatím vycházet na veřejnost? Že jsme měli takovou informační exkluzivitu třeba tady. Informační exkluzivitu vám nemůžu dát, v každém případě vám řeknu, že to je stejně tak jako technologie, tak i tyhle ty projekty, které připravujeme svojí unikátností, nejenže překvapí a natchnou, ale zároveň řeší problém. Ty projekty, které pravděpodobně budeme realizovat, se týkají Evropy, nejdeme s tím dál.
A prozradit víc vám nemůžu, ale bezesporu přijde čas, řekněme, koncem roku, kdy se budeme snažit skutečně ohromit. A myslím si ale, že to je relativně tak jednoduché a tak hezké, stejně jako technologie. To znamená, ta komunita, která zatím půjde, tak výrazně zahýbá tím smyslem toho, co děláme. To znamená, skutečně chceme měnit svět a chceme něco dělat pro zpracování odpadu. Věřte mi, budete velice překvapen i vy. Tak všichni budeme jistě netrpělivě čekat, změnit svět ve vašem pojetí to jistě není vůbec žádná nadsázka, protože svět chce dnes měnit téměř každý, nicméně vy jste proto udělali maximum a máte právě ten potenciál. Na to česká vláda schválila nedávno novou státní politiku životního prostředí, kdy chce do životního prostředí a klimatu investovat 300 miliard korun, vybraných od nás, od lidí. Myslíte, že důvod, proč je dnešní ekologie v mnoha aspektech tak zprofanovaná, je právě hon za ziskem, který zastěňuje tu primární ekologii? Vymýšlí se, jak zavádět další uhlíkové daně, zelené daně, green dealy, na všechno dotační tituly, direktivně vybrané samozřejmě od lidí, dopování peněz z veřejného eráru, bychom to shrnuli. A to ten celý ekologický problém, jak si znehodnocuje, devalvuje, když to vy jste kráčeli směrem přesně opačným, zisk musí být, ano, to zdůrazňujeme, ale primární složkou je skutečně ta ryzí autentická ekologie ve vašem pojetí. Miroslav Šilhán. Já asi se těžko můžu vyjadřovat k tomu, jak se tady dělají zákony. Zákony se dělají v České republice, jsme v nějakém společenství, které taky má svoje zákony. Rozhodli jsme si to a musíme to ctít. To znamená, musíme kráčet v těch kolejích, které tady máme. Můžeme ale svou silou, nebo to možná je špatně řečeno, můžeme měnit třeba zavedené věci nebo ovlivňovat některé věci. Bezesporu spousta věcí se nám může zdát, že je špatně zavedená nebo není v pořádku, ale nedá se na to nic jiného říct, než že to musíme respektovat. Ale spousta věcí se dá i změnit. No. Na to zase opět potřebujete být relativně silnou firmou, se zázemí, s výsledky, tak, aby vaše slovo stáhlo ostatní a dokázal jste ty věci měnit. Musím ale také říct, že my aktuálně spolupracujeme a ta spolupráce jako roste každým dnem s městy, obcemi, mikroregiony a společně se snažíme třeba nějakým tlakem na autority měnit nějaký přístup k řešení věcí. Jeden recyklační stroj technologie Ervo Eco stojí zhruba 70 milionů korun. Myslíte, že v případě vyššího zájmu a vyšší výroby by se ty výrobní náklady mohly snížit, aby byla technologie dostupnější i třeba pro veřejnou sféru, nikoli jen, řekněme, pro komerční účely? Miroslav Šilhán ještě. Ta cena se, vy jste řekl 70, ona se pohybuje mezi 60 a 80, ale není to jenom za stroj, je to za kompletní technologii, to znamená jako technologii na klíč. Cena se různě liší podle projektů, které děláte. Pro města a obce to řešení, nebo vůbec, pracujeme s komerční sférou, kdy tam jsou jasná pravidla, pracujeme s municipalitami, pracujeme s bankami a myslím si, že dneska už dokážeme i komunální sféře v podstatě nebo městům obcím nabídnout takové řešení, které je spojeno s tím, že jednoduše řečeno přečtete si formu financování typu leasingu, to znamená, oni nemusí vyndat ze svých rozpočtů takovou značnou částku, dá se to nastavit tak, že v podstatě ta technologie jim splácí splátky a vydělává v okamžiku, kdy je spuštěná. Takže vlastně celý ten proces se dá i velice elegantně finančně nastavit tak, aby ty částky, které zmiňujete, prostě byly rozloženy na nějaké období. Jo? A to období v České republice návratnost takové technologie za, ani ne za podmínek, v podstatě říkáme a stojíme si za tím a dokážeme to v podstatě tady propočítat komukoliv. Návratnost té technologie v těchto částkách je zhruba ty 3 roky, no a míň.
To platí ale i pro obce, to platí pro malé mikroregiony, které nevygenerují dostatek odpadu na to, aby se to zpracovalo v té jednotce za den. Dokážeme dneska jim zajistit odpady, celý ten proces, takže myslím si, že se nikdo nemusí bát, že by musel dát takovýhle velký obnos na začátku. Všechno se to dá jako v podstatě projektově a obchodně jako zařídit. Za chvilku budeme hovořit ještě o takzvaných dluhopisech, které si lidé mohou zakoupit v rámci Logeka a tím vám pomoci. Tento projekt jste spustili před zhruba 4 měsíci. Nicméně ještě předtím se zeptám, uvažujete třeba i o menších modelech takzvaných RVček, které by zpracovávaly odpad třeba pro menší počet domácností, třeba ne pro celé město, ale třeba pro jednotlivé čtvrti, čímž by se stihlo zpracovat více odpadu souběžně najednou. Nevím, jestli něco takového je vůbec možné, Michal Halko. Zatím jsme o takovém projektu neuvažovali. Oprávněně se domníváme, že velikost našeho zařízení je v současné době optimální. Pokud v budoucnosti taková poptávka vznikne, určitě se nad tím zamyslíme a něco dáme dohromady. Vy zatím provozujete několik zařízení, z toho jedno na Mostecku, 2 v Asii, ve Vietnamu, ale podepsali jste spolupráci se slovenskou strojírenskou firmou Tanak Strax, také expandujete do Maďarska. Je recyklační technologie Ervo Eco přijímaná spíše více v Česku, anebo spíše v zahraničí? Miroslav Šilhán. V Česku se o technologii hodně mluví. Zbuzuje zájem, což je dobře. Aktuálně v České republice máme rozpracovaných asi 30 obchodních případů ve fázi začátku a relativně před podpisem. Shodou okolností dneska tady probíhalo jednání o jednom regionu a 3 těchto technologií, které se umístějí. Já se skutečně jako oprávněně myslím, že do konce roku tady nějakou 10 těch technologií budeme mít. My sami jako společnost jednu technologii vlastníme, druhou technologii budeme mít vyrobenou v dubnu. Zveme všechny posluchače, aby se přijeli podívat, nebo bude z toho nějaký promo materiál. Vyrábíme technologii na Slovensku, jak jste zmínil, i stanoven roční plán výroby. Vy jste říkal, jestli je přijímaná v Česku nebo v zahraničí. Pro porovnání tedy v zahraničí samozřejmě ty poptávky jsou dost značné a veliké. Kromě toho, co máme umístěno, opět se domnívám, že to bude tak dvojnásobný počet venku do konce roku, respektive budu rád, nebo budou podepsané smlouvy na to. Samozřejmě zahraničí pro nás je zajímavé v tom, že tu technologii rozšíříme. Ano, já jsem chtěl jen tak vtipně doplnit, že ty autosedačky se mohou třeba recyklovat i z policejních automobilů. Ano, bezesporu nabízíme to velice rádi. Zahraničí je pro nás jako velice důležité v tom, že každý obchodní případ, který uděláme v zahraničí, pro nás znamená referenci a z těch referencí se tvoří potom jak houby v lese další obchodní příležitosti. Česká republika je důležitá v tom, že by byl nesmysl nabízet to v zahraničí a nemít to tady v České republice. Zájemců potažmu máme skutečně jako velmi, velmi moc. Rozšiřujeme tým tady obchodní a práce máme skutečně až nad hlavu. Probíhají jednání třeba i se státy, které jsou odpadem přímo zavalené, zahlcené a zatím vůbec ten komunální odpad netřídí, jmenovitě speciálně státy třeba v Africe. Zesporu v Africe máme rozpracováno několik případů. Jednak skutečně jsou zavaleny odpadem. Ty jednání probíhají na úrovni vládních, to znamená, jedná se tam z ministerství nebo představiteli municipalit, tam nejsou úplně komerční záležitosti, konkrétně v Africe. Relativně dlouho jako trvá, my jsme teď před podepsáním smlouvy, na kterou pracujeme nějakých 9 měsíců už, ale v podstatě nechci to zakřiknout, ale myslím si, že v únoru by měla být podepsaná smlouva a pak nastává proces zajišťování financí, jednání s bankami, takže potom ještě další 3 měsíce jako dokončujete celou tu operaci, ale jako znamená to pro nás dodávku na tento rok. V Africe 5-6 aktivních zemí, kde si myslím, jako, že se to vede docela dobře. Fázi samozřejmě navazujeme na to, co máme, takže se tam rozvíjí taky velmi významně věci a pak se soustředíme samozřejmě na okolní státy, to znamená Slovensko, Rumunsko, Bulharsko, Maďarsko a tak dál. Česká republika pro nás hraje
bezesporu prim. Pokud se lidé rozhodnou vám pomoci, jakým způsobem se může česká veřejnost zapojit, aby vám pomohla? To už narazím na ty dluhopisy třeba. Já rozumím vaši otázku. No tak jako ono stačí jenom podporou, jako to, že někdo napíše na Facebook, jako fandím vám, je myslím si jako možná víc, než že si koupí dluhopis. To všeobecné mínění dělá, jako ubezpečuje nás v tom, že děláme dobře. Věřte mi, že jsou lidé, nebo jsou dneska i firmy, které nám zavolají a řeknou, hele, děláte dobrou věc, chceme vás podpořit a nic o toho nečekáme. Za mě určitě je bezesporu důležitá ta podpora lidí, kteří v podstatě píšou, líbí se nám to, jste fakt jako dobrý a dělejte to takhle dál. Co se týče dluhopisů, my jsme relativně dlouho zvažovali, jestli jít touhletou cestou, udělali jsme speciální emisi na speciální jednotku, to znamená, máme vydanou emisi dluhopisů na konkrétní jednotku, která bude stát na konkrétním místě, kterou ze značné části, respektive ze 2/3, dofinancovává naše společnost. A ta jednotka bude pro investory tak dosažitelná, že v podstatě pod kamerou, potom až tam bude stát, se na to mohou koukat a vlastně denně si kontrolovat to, že jejich investice není ohrožená nebo že to běží tak, jak má. Uvažujeme o tom, že pokud tohle bude mít úspěch, že budeme v tomhle tom pokračovat. My se teď aktuálně snažíme zajistit ty areály, respektive areál pro tyto jednotky, nebo konkrétně třeba pro tuhle tu jednotku a doplňovat to třeba jednotkami pro buď investory nebo pro nás. Zatím musím říct, že zájem je veliký, jsem za to rád, ale říkám za mě osobně, paní, která napíše tamhle z Pelhřimova, držím vám palce, je možná víc než všechno ostatní. Skvěle. Ještě předposlední otázka pro vás oba. A tím se vracíme vlastně možná i okruhem na začátek, s čím jsme začali náš rozhovor v rámci recyklovaného odpadu a zpracování toho odpadu. Každý z nás všímá, jak jsou dnešní přístroje velmi poruchové. Stačí naším chytrým telefonem jenom trochu ťuknout, hned se rozbije, praskne displej. Dříve staré Nokia, Motorola, Siemensy, si vzpomínáme, klidně mohli spadnout na zem a pořád frčeli, pořád fungovaly. Dříve pračky, ledničky, rádia. Vydrželi třeba 15-20 let, dnes se to většinou rozbíjí po 4-5 letech, stejně jako mobilní telefony, které se porouchávají většinou po záruce mezi 2-3 lety. Totéž automobily v jednom kuse musí jít neustále do servisu, kdežto staré škodovky třeba držely třeba 15-20 let, když se o ně člověk dobře staral. A tyhle všechny produkty vyrábějí přesně ty globalizované korporace, které nejvíce pokriticky křičí o zelené politice, o ekologii, o záchraně planety. Ale ve skutečnosti dělají všechno proto, aby se jejich přístroje rozbíjely, byly příliš jaksi křehké, poruchové, je velmi snadné je rozbít. A tím pádem měli samozřejmě co největší prodej, co nejvyšší zisk. Není ten ekologický svět dnes a celé to ekologické odvětví v mnohých ohledech až příliš jaksi pokrytecké z tohoto pohledu? Miroslav Šilhán? Když vám odpoví kolega, tak možná jste nám vsunul ten jeden z dalších projektů. To znamená zamyslet se na tom, jestli nemáme jít cestou těchto velkých korporací. Michal Halko. Každý výrobce bohužel musí reagovat na neustále se zpřísňující požadavky na bezpečnost při provozu jakýchkoliv výrobků, včetně teda požárních různých pravidel, a navíc se nám neustále zlepšuje informovanost o tom, co a jak některé materiály dělají. To znamená, materiály, které se mohly používat před 30 lety, dneska už možné používat není. Jednoduchý příklad za všechny. Asi jste si všiml, že už se nedělají chromované poklice na auta ani chromované nárazníky, protože se zjistilo, že chrom není úplně zdravý pro lidský organismus. A dnešní norma připouští na celé jedno osobní auto 4 gramy chromu. A ty jsou využity většinou v elektronice. A tak je to i s těmi bytovými spotřebiči. To znamená, trošku bych se těch velkých korporací zastal v tom smyslu, že oni musí reagovat na požadavky legislativní, které jsou na ně kladeny. Ale proč takové legislativní požadavky vznikají a neapelují právě na tu výdrž těch spotřebičů, těch produktů? No, co je důležitější? Aby nám výrobek vydržel třeba 30 let, hračka pro děti,
A nebo aby nám ta hračka ty děti neotrávila. To je samozřejmě pravda, ale myslím, že ty pračky, které se dříve vyráběly, já nevím, automobily a tak dále, ten chrom, vy jste zmínil, samozřejmě nějaké materiály jsou třeba těžké, vyrábí se odlehčené materiály, by nebyla taková spotřeba třeba toho automobilu a tak dále a tak dále. A samozřejmě ty materiály by měly také kopírovat to, aby ten produkt opravdu vydržel co nejdéle. Já pořád jak si na tom trvám, ale... Když nastavíte u automobilů emise maximální povolené na tu úroveň, která tam je dnes, tak už nemůžete používat ani atmosférický karburátor, který jste si předtím mohl sám opravit doma, ani jednoduchý spalovací motor s přímým vstřikováním, který jsme si dokázali na té Škodovce kdysi sami opravit. Jo? Prostě je to vždycky důsledek toho, že se řekne dobře, teď to musíte dělat ještě méně škodlivé pro přírodu. No a základním požadavkem, který je třeba kladen na automobily, je omezení hmotnosti. Ale máte-li zachovat bezpečnost při crash testech a k tomu omezovat hmotnost, logicky se dostanete do stavu, kdy snížíte životnost toho celého výrobku. No? Dřív byly plechy na autě 1,5 mm. Dneska už jsem viděl i na střeše třeba plech o tloušce 0,3 mm. No, on prostě tolik nevydrží. No. Ano. Poslední otázka, protože my se ve svých pořadech věnujeme také politice. Na Svobodném vysílači máme rozhovory s mnohými politiky, europoslanci a tak dále. V té politice pozorujeme takový fenomén anachronismu a oprašování politiků. Politici, kteří měli před 10-15 lety nějaký skandál, byli na nějakou dobu odstavení na 10-15 let a teď se znovu recyklují a opět vstupují na scénu. Tak jsme si říkali, jestli byste neměli chuť rozšířit vaše portfolio nejenom na cirkulární ekonomiku, ale také na cirkulární politiku, rozebrat a zpracovat ty politiky na úplně nové. Neuvažovali jste o něčem takovém? Michal Halko? Tak vaše otázka je míněna zajisté jako humor v nadsázce, ale já bych se trošku zastal i těch politiků. Ona je to nesmírně složitá a vyčerpávající práce. Většina ministrů, náměstků ministrů vstává ráno kolem 5. hodiny domů, jezdí po 10. večer každý den, včetně víkendů. Takže ne každý je schopen toto dělat a ne každý je ochoten toto dělat. A pokud navíc někdo si to zkusil a po letech se rozhodně se do toho zase vrátí, tak já bych si ho spíš vážil za tu odvahu, než že bych ho zatracoval, že tam už nemá co dělat. Miroslav Šilhán. Dobře, já musím taky odpovědět, pane redaktore, děkujeme za tuto otázku. Kdybychom ho dávali do RVOEKA, tak z něj vypadne to, co tam dáváme. Kdybychom ho dávali do konkurenční technologie, tak z něj vypadne někdo jiný. To znamená, pro naši technologii je toto nevhodné. Teď možná slyším na margo ještě toho, co přednesl Michal Halko. Teď slyším mnoho lidí, kteří říkají, ale já také stávám v 5 hodin do práce a přicházím v 10 hodin večer, 9 hodin večer. Nemám čas na rodinu a tak dále. Takže to není pouze, co se týká té politiky jako takové. Ano, i já bohužel stávám každý den v 5 ráno a většinou děti vidím doma, až když spinkají. Bohužel ani ta covidová doba nám příliš nepomohla v naší práci. To je pravda. Povídali jsme si o recyklační technologii RVOEKO, která zpracovává jakýkoliv směsný odpad do dvou výsledných surovin, tekuté směsi uhlovodíku a práškového uhlíku. Díky této surovinové recyklaci můžeme využívat vyrobené produkty stále dokola v rámci takzvané cirkulární ekonomiky. Jeden výrobek nám doslouží, přístroj RVOEKO ho znovu zpracuje a vyrobí se v nový výrobek stále dokola. Znovu do oběhu umí tato technologie vrátit až 65 milionů petláhví ročně, což ušetří až 6 milionů litrů ropy. Jenom takový příklad. Tekutá směs uhlovodíku také při výrobě nahradí fosilní zdroje, jako je ropa, zemní plyn. Už žádné skládky, žádné spalování, žádné splachování do moře nebo jiné znečišťování přírody, protože většina mikroplastů v severním ledovém oceánu pochází z oblečení, o čem jsme mnozí z nás třeba neměli žádné tušení dodnes. Jak vidíme, česká technologie RVOEKO je skutečně převratná a přímo revoluční, protože fantastická způsobem řeší otázku záchrany planety skutečně ekologicky, šetrně a bez škodlivých emisí. Držíme vám palce, pánové, a rádi vás tu u nás na Svobodném vysílači přivítáme znovu. Děkujeme generálnímu řediteli a majiteli firmy Logeco Miroslavu Šilhanovi. Děkujeme, hezký večer. Moc vám děkujeme. Díky moc. A děkujeme také vedoucímu vědeckého týmu Michalu Halkovi. Pane Halko, také hezký večer a děkujeme. I vám, nashledanou.
Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte na Svobodné vysílači anebo zavítejte na náš YouTube kanál, kde prosím klikněte vpravo nahoře na tlačítko odebírat, čímž se dostanete k odběru pořadu s dalšími zajímavými hosty, které pro vás na Svobodném vysílači chystáme. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přejeme vám hezký zbytek večera. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.